Čau lidi, je tady soutěž o skiny zbraní v CS Global Offense. Můžete vyhrát 3x USPS Blood Tiger, 2x FAMAS Pulse a hlavní cenou je AK-47 Redline. Podmínky soutěže jsou následující. Dejte odběr na kanálu YouTube, dejte like Facebook stránce IkaWolf Production, odkaz máte dole v popisu videa, sdílejte soutěžní video na Facebooku, pošlete nám zprávu s vaší přezdívkou YouTube, přezdívkou, jakou máte na Steamu a jakou byste chtěli zbraň. Soutěž trvá od 31.10. do 12.12. a 13.12. proběhne vyhlášení vítězů na naší Facebook stránce IkaWolf Production. Mějte se hezky a hodně štěstí!